Zdravíčko, já zvítám u dalšího videa, respektive u další reakce po dlouhé době. Neměl jsem nějak čas úplně a náladu točit reakce po dlouhé době, máme tady reakci. A máme tady reakci na Leu, celkově co se děje s Leu teďka, co má za videa. Ten její VIP klub, řekneme si o tom pár věcí, já vím, že už to je takové starší téma, ale já jsem se rozhodl o tom přece udělat jenom video a myslím si, že můžeme jít na to. Já tady zavřu jenom bandykam, ať vím, že to všechno fakčí. Lea je takový kid, který má 286 tisíc subů na YouTube channelu. Teďka, už je to nějaký ten pátek, začala nabízet nějaký Leista Club, který je ty vole úplně k hovnu a stojí to úplně za hovno. Respektive nevím, co to absolutně je. Pokecáme si o tom, ale myslím, že tady měla až za 7 tisíc a ty tady není, tak nevím, jestli to odstranila, nebo nevím prostě, takže myslím si, že se můžeme jít na to podívat. Leista VIP Gold znamená, nevím, co to vlastně znamená, ale rozklikneme si to a hned to uvidíme, protože to tam bude napsané. 4 exkluzivní videa pouze pro členy Leista Club. Přednostní vstup pro nákup Back to School a vánoční kolekce. Blog přístup k online komentování k exkluzivním příběhům, které bude napsat na svůj blog. Víš, co je ještě víc super? Že ti na tvůj koment může odpovědět. Ona vám odpoví na ten koment. Wow. A proto se vyplatí si koupit Leista VIP Gold. Určitě to kupujte, prostě je to lepší určitě. VIP pass a Lei podpis poštou. Proč? Proč byste to dělali? Proč byste si utratili tady nějaký 850 korun za takovou blbost, kdy si můžete koupit nějakou solidní dobrou hru, třeba Detroit Become Human, GTAčko, nebo prostě jakoukoliv hru, ty vole, ale prostě ne. Vy si koupíte Leista Club. Vy si koupíte Leista Club, protože je to určitě lepší, ty vole. Jsem oficiální členko Leista Clubu. Kámo, to nejde skoro vůbec přečíst. Prostě nepřečtu to skoro. Co má za další nádhernou fotku? No tak. To jsem fakt potřeboval vědět. Máme tady slevu 300 na Leista VIP Diamond. Respektive by mě hodně zajímalo, jaký je v tom rozdíl. Protože, jo, tady. Osobní setkání cca 10 lejstek. Autogramiáda a focení soukromí. Ask. Místo konání Praha. Přednostní vstup pro nákup, blablabla. Exkluzivní, blablabla. Jo, takže to je všechno stejný, jenom že tam je osobní setkání cca 10 lejstek. Já mám prostě, tam je o jednu věc navíc. Osobní setkání a nějaký ask. A stojí to ty vole tady o 3000 víc prostě. Jebe vám prostě o nějaký 3000 něco, to stojí víc prostě. Zhruba o 3000 to stojí víc. Jo, já vím, je to míň, ale jako 3000 do prdele, proč? Proč byste si to kupovali? Proč? Bazárek. Já chci vidět bazárek, kámo. Prostě, co to vidět? Hej lidi. Tak to vám jebe, ona má nějaký Luna přehrávač. Ty vole. Proč? Proč, ty vole, co to je? Stolní hry a pucle, vole. Proč? Lol, kámo, prostě. Co to prodává za šity, kámo, prostě, co to je? Co to prodává, kámo, a to kde vzala nějaký set plavek, to kde vykupuje, ty vole? OK, Lea je velká, ty vole, taková ta vole sběratelka takových těch skvělých top věcí, ty vole, protože když se na to podíváte, co to má do prdele za věci tam, jako, lol, co to je, jako kos. Nepochopíte. Blok. Písničky a akce jsou těžká, molej, takhle, to chceš prostě. Hele, ježiš, oni mají tu takovou tu hnusnou kočku, mně se to vůbec nelíbí. Pokud se vám líbí tady ta kočka, ty vole, bez těch chlupů nebo bez srsti prostě,
tak napište do komentářů prostě, protože mě se vůbec neví. Hele, na toto, na ten shop bych se už vysral a šel bych se podívat na nějaký video, protože ty vole, jako lol, prostě proč byste si kupovali nějaký posraný členství? Tady za nějaký 4 litry, hej, lol, jebe ti prostě. Máme vlastní akvapark na zahradě. Aha. Tady nějaký gymnastiku. Tak se fakt boží. Proč? Ale proč? Jako lol. Navštívila jsem svoji faninku. Tak jdeme na to. Ahoj všichni, já vás tam od dnešního videa. Na Instagram bylo tohleto video úplně boom. Leo, co to je prostě? Napsala, co to je? Chtěli. A milion procent bylo pro ano, takže milion procent. Dnešní video wow. Je velice žádaný a jsem ráda, že vás tohleto videa baví. Objednala jsem si nějaké věci na Zootu, ten e-shop všichni musíte znát, protože je to dokonalý e-shop, to si budeme lhát prostě. OK. Určitě ho znám, kámo, určitě ho znám. Asi nejšťastnější člověk na co? Jdu ho najít? Zoot. Zoot. Ježiš, jsem si zvětšil DPDčko. Dáme se podívat, co to je za blbost tady. Zoot, tečka. Tak to je fakt boží, to prostě chceš, kámo, to prostě chceš tam a objednávat, to jo. To chceš, ale jdeme k ní se zase dívat. Dnešní styl, který tady uvidíte, je můj opravdový styl, je to styl, do kterého jsem teďka ujetá a určitě, hlavně všechno třpitivý, takže... Všechno třpitivý, proč? Úplně všechno, co potřebuji. Tady ten batoh, prostě to je takovej... Věci jako mobil, cancer toto, hej. A druhou věc, kterou mám z doplňku, tak je peněženka, opět. Třpitivá. Je to tahle nádherná zlatá peněženka. Úplně proč? Leo, proč to děláš? Miluju. Proč? Tahle styl prostě podobný. Dobré. Skvělý a hrozně příjemný. A hlavně je příjemná na... Hele, já bych šel čeknout to video, jak jde navštívit tu faninku. Protože to bude... Nebo čeknout to video. Asi další to část toho. Jdeme na to. Ahoj, ahoj! Nakonec se naše plány trochu změnily a já místo na veřejnosti skončila u někoho doma, ale o tom více za chvilku. Aha. Dobře. Kámo, co to má na sobě? Kámo, dělá ostudu celému národu, ty vole. Dělá nám ostudu! Kámo, co to je za kvalitu, prostě. Možnost vědět na mém Instagramu. Dneska jsem navštívila svoji obrovskou faninku Amálku, kterou čeká velká operace nohou. A bude mít okay. Její reakce byla na do smrti nezapomenutá. Dobře. Mě by zajímalo, jestli ona to věděla, že tam dojede nebo ne. Chtěl bych to vědět. Zajímalo by mě to. Kámo, zavřeli jste si. Dobře, že jsem vám dveře. Dobrý den. Já bych se asi posral, kdyby ke mně dojel. Já nevím, co bych dělal. Nevím, co bych reálně dělal. Já bych se zbláznil. Víš, jak natočil bych na ní reakci s ní prostě. Že bych točil reakci na ní a točili bychom to spolu. To by byl, kámo, nejvíc. A proč brečí, kámo, ta borka prostě? Aj, teda... Lá. Tak se na... Krás. Okej. Tak co? Máš ráda svoji lunu? Co? Co jí řekl? Tak co? Máš ráda svoji lunu, viď? Já taky. Dobře. Ne, co to absolutně řekla, ale okej. Ukáraš tě. OK. Dobře. Měním názor, ta ženská je úplně bláznivá. Já chápu, chtěla naštívit Borku jako, protože budeme nějakou operaci nohou, ale ty vole.
Už jsem měla takový, ty vole, takovou blbost prostě. No, tak to nechci slyšet prostě radši. No, takhle já jde hrát, to už nechci slyšet vůbec. Já chci vidět nějaký... týdenní vlogy to nechci. Faninka šílený, píšu si s faninkama přes falešný účet. Tohle jsme... Ne. Okej. Tom hodil Lace list na hlavu. Jak se to stalo? Já to radši nechci vědět, to bude nějaký scam zase. Tipy na učení při distanční výuce. Víte co, pustíme si nějaký... Jestli nemá nějakou songu. Myslím, že já toto video točím už podruhé, protože jsem našel nějakou songu, ale ona má nějakou songu. Ale mně nefungoval zvuk, nešel slyšet zvuk, takže já doufám, že už půjde slyšet zvuk těch videí, ať to nemusím točit po třetí. Nechte mě, nějaká songa. Jsem sama s sebou a jen úplně jednou to si umyslíte, protože já jsem hezky klejný. Proti všem, co nás chtějí svázat a dokola jen opakují fráze, semknem se a tuhle píseň. Pojď. Lidi, přidejte se. Podívej na komentáře. Půjdem od nich pryč, tam to jsou rýmy, ty vole. Zatancujem. Teď, pak ještě dvakrát. Věř, vždy budu za tebou. Poměrně nová songa, poměrně. Má nějakých 7 měsíců, ta songa teprve. Wow. Ty vole, už si jede. Už si jedou, kámo, už si jedou, hej. Lololololol. Kámo, ale co to je prostě, hej, fakt tebe mám. Neo, proč? Proč bys to dělala, ale? Já letuju ty lidi, co v tom songu účinkovali, protože ty vole... Je mi fakt líto, protože nechtěl bych v té písničce účinkovat. Hele, podíváme se ještě na nějaký rychlé video. Já bych se podíval na nějakou JoJo Sivu. Ona je blázen, JoJo Siva furt, kámo, blázen furt. Nakupuji, hele, VIP Manchester and... No? Tak to bych se možná aj podíval, ty vole. Má 10 minut? Here we go! Jo, jdeme na to, Manchester. No, tak to vím, že bude hodně velký cancer. Dobře. Minule, když jsem to video točil, nebo předtím, tak jsem si zjistil, že JoJo Siva má 18, ale já mám, myslím, že taky nějak takhle. Ale prostě, kámo, prostě JoJo Siva, BOOM, ulej, kámo, BOOM! Počkej, na co se... Tak jo, jdeme na vaše otázky. Šlí? To si děláš prdel! To kam schovává? Na to má sklad, ty vole, nebo co? Ona má ráda kvíny, kámo, ona má ráda kvíny! Ta borka je dobrá, kdyby se nechovala tak, jak se chová. Má ráda kvíny. Lol, ona má ráda kvíny. Kámo, cením si toho. Elton John. Ty vole, ona fakt má ráda Queeny, hej. Díky, kámo, díky. JoJo Siva, pokud to vidíš. Toto je pro tebe. My best friend dragged me on set with me, and that was.
Tak to je fakt boží. Já chci vidět, jak ona si bude dávat nějakou fotku s ní nebo něco. Jo, kámo, tady, tady. Yes, pojď, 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 jdeme. OK, ona má nějaký druhý VIP něco. Kámo, ale mě by reálně zajímalo, kolik to stálo, prostě tam nějaký VIP vstup nebo něco. Bude si ji pamatovat, to by mě reálně zajímalo. Jdeme se podívat, jestli si ji bude pamatovat, tu ženskou, levu. Kámo! Uvidíš je online. Co to má za trička? Je to byla s kivínama, ne? Co to má? Thank you. That's cool. That's cool. Thank you. How are you? I'm doing so amazing. Thank you. Tak kdo? I gotta step down. You gotta go. Yeah. To nevím, kde je, absolutně. Kámo, pravý Korec. Prostě nebo, větám mezi mnou, co on je, kámek. Ten úsměv prostě. Hele, co k tomu říct? Co k tomu dodat? Hele, Lea je prostě jeblá, prodává svůj nějaký klap za 4 litry, druhý za 900. Má ráda Jojo Siwu, čeknu, kolik je Lei, protože by mě to reálně zajímalo. Ta bude mít tak, nevím kolik, no. Ten kanál vznikl, aha, tak tam nemá, nevadí. Ale podle mě jí bude tak 18 zhruba teďka. Já doufám, že se vám taková kratší reakce, neřvi Leo, neřvi, děkuji. Že se vám taková kratší reakce na Leu líbila pod takový další době. Pokud byste zase chtěli nějakou reakci, tak pište hnedka do komentářů, protože mě reakce docela baví a budu rád, když mě doporučíte na něco, co bych mohl zareagovat. Po případě budu rád, když tam zanecháte like, pokud někdo nemáte odběr se zvonečkem like, tak to tam můžete hodit. A pro tohleto video to bude všechno. OK, děkuji moc, že jste tady byli a čau, čau, borci.